Máme o jednu velkou černou díru navíc. Vítejte v nové rychlé novince, tentokrát na téma černých děr a jejich různé váhové kategorie. Asi budu předpokládat, že každý ví, co to jsou černé díry a pravděpodobně i většina ví, že typicky vznikají při supernovách, čili výbuších hvězd. Při těchto jevech typicky vznikají černé díry o velikosti několika desítek, o hmotnosti několika desítek sluncí. Pak to je ale druhá váhová kategorie černých děr a to jsou supermasivní černé díry. Ty už můžou mít hmotnost několika milionů sluncí. A i o těchto víme, že existují, protože například jedna existuje v centru naší galaxie. Problém, který řeší ovšem astrofyzika, je, že chybí jakási kategorie mezi těma dvěma černými dírami, váhami, čili jakési černé díry střední kategorie. Supermasivních černých dír si totiž nedovedeme představit, že by mohly vznikat nějak přirozeně, respektive a modely naznačují, že pokud nějaká hvězda může mít tak obrovskou hmotnost, že je to víc než 100 sluncí a víc, tak se ukazuje, že pravděpodobně spíše skončí svůj život tím, že se naprosto anihiluje a ani se nezvládne zhroutit sama do sebe. Zároveň se ví, že černé díry se můžou spojovat, takže z těch malých stelárních černých děr, takzvaných, by teoreticky neměl být problém, aby se jich spousta spojila do středních a nakonec supermasivních černých děr. Problém je, že nic takového jaksi nevidíme. A ano, černé díry samozřejmě přímo nevidíme, ale vidíme jejich projevy na okolí své hmoty, například, že něco nasávají, takže to, co nasávají, jak cirkuluje dolů do chřtánu černé díry, tak se zahušťuje a zahřívá a svítí to na nás a nesvítí to na nás až poté, co je to nakonec definitivně schramsnuto. A i materiál, který černá hmota pozře, tak když pominu teda Hawkinga, který teda říká, že se to zároveň nějakým způsobem potom vypařuje, tím je to stranou, ale i ten materiál, který ta černá díra pozře do sebe, tak v podstatě nějakou měrou vznikají tzv. Polární výtrysky neboli jety, které vznikají jenom, když ta černá díra něco konzumuje, takže část toho materiálu pravděpodobně nějak, respektive ta energie z toho materiálu je nějak vyzářena nahoru a dolů, což opět vidíme na galaxiích a na tom, jak vlastně ty výtrysky z těch černých děr dosahují obrovské velikosti a obrovské vzdálenosti, mnohem násobků větší, než je průměr celé galaxie. Takže ano, černé díry samotné vidět nemůžeme, ale můžeme vidět jejich projevy. A projevy střední třídy černých děr víceméně nevidíme. Zhruba loni tady přišla už nějaký první náznak toho, že by tam venku nějaké středně třídové černé díry mohly být. A ten náznak je ve formě gravitačních vln, kdy vlastně došlo na detekci toho, co vypadá jako spojení dvou stelárních černých děr, nebo jedné možná stelární a druhé už nějaké kompaktní černých děr do jedné černé díry střední váhy, což ukazuje, že tady ta teorie pravděpodobně je nějak validní. A nyní přichází druhá studie, která identifikuje jinou pravděpodobnou černou díru střední váhy, která je mnohem, mnohem větší. Tahle studie vlastně v podstatě zkoumala gravitační čočkování, což je jev, když kolem vás prochází světlo, třeba tady jste z toho globusu za mnou do vašich očí, tak kdybych já byl nějaký velmi hmotný gravitační objekt, třeba černá díra, ale třeba i slunce, nebo planeta, nebo kdybych trochu víc jedl, tak to světlo by bylo, ono vlastně i teď je nějak, ale neznatelně zakřiveno tím, že vlastně prochází kolem mě dál, jako kdybych já byl, nebo to okolí mě bylo vlastně čočkou. Tohle gravitační čočkování samozřejmě nefunguje jenom na světlo, ale i na jakékoliv jiné typy záření. A nyní výzkumníci odhalili, že gamma záření, které k nám přichází z nějakého objektu, možná spojení objektů vzdáleného 8 miliard světelných let, naznačuje, a tím vlastně, že to záření k nám přichází a nějak po cestě došlo na jeho odchylku, naznačuje, že mezi námi a tím objektem je v nějaké vzdálenosti něco, co odpovídá černé díře. A ta černá díra zhruba odpovídá svou váhou z toho, co se dá samozřejmě na tuto vzdálenost odhadnout, zhruba hmotnosti 55 000 sluncí. Což je velký argument, protože černé díry střední váhy existují, akorát nám doposud třeba nějak unikaly. Nicméně pořád za ty desítky let, co se už v podstatě detekují černé díry nebo jejich okolí se detekuje, z čehož usuzujeme, co je uprostřed toho okolí, je to pořád hodně málo, což indikuje, že možná středních děr černé váhy, že
asi teda zjevně teda existují, ale pravděpodobně jich je relativně méně. A zase, může jich být relativně méně z nějakého astrofyzikálního důvodu, jakože prostě třeba ve chvíli, kdy se ty černé díry spojí, tak už typicky nemají moc ve svém okolí co konzumovat, tím pádem je třeba pořád můžeme statisticky za to méně často pozorovat, ale je i možné, že jejich je méně, protože v podstatě to nějak souvisí s tím, jak vznikají. Tady udělám malou krátkou odbočku. Jak jsem zmínil na počátku, černé díry samozřejmě vznikají typicky tím, že vybuchne nějaká hvězda a ta hvězda je poměrně velká a to jádro hvězdy se zhroutí samo do sebe. Na druhou stranu existuje i druhá hypotéza, která souvisí tady s tou studií tak nějak jako volně, a o tom, že můžou vznikat, o tom, že mohly vznikat i takzvané primordiální černé díry. To jsou černé díry, které pravděpodobně nebo hypoteticky mohly vzniknout již na počátku našeho vesmíru, tím, že jak vlastně docházelo na velký třesk, tak docházelo na expanzi toho, té původní singularity z toho velkého třesku do vesmíru, který vidíme kolem nás. A to, jak vlastně docházelo na tu expanzi, vlastně se vznikal vesmír jako tak, jak ho známe, nemusí nutně znamenat, že ta hmota při té expanzi se šířila všemi směry rovnoměrně. A to naznačuje, že možná v nějakých částech toho vesmíru mohly vznikat již v podstatě prapůvodně při velkém třesku jakési zahuštěniny hmoty, které se na to krátce zhroutily do singularity, protože to zahuštění bylo příliš velké, bylo v podstatě dostatečné na to, aby se tento lokální hmota zhroutila sama do sebe, vznikla prostě gravitační singularita a tím pádem vznikly možná takzvané primordiální, čili zárodečné černé díry. A možná, že tady ty zárodečné černé díry mnohé se vypařily následně, protože byly velice malé, ale možná, že mnohé z nich se nemusely vypařit a už v podstatě od počátku vesmíru, ještě v době, kdy neexistovaly hvězdy a v podstatě vesmír nebyl průhledný, tak jak je dnes, tak mohly vznikat nějaké malé černé díry, které ale do sebe pochlcovaly ty rozžhavené plyny, které tehdy ve vesmíru existovaly a mohly se zvětšovat a zvětšovat a zvětšovat a v okamžiku, kdy už vlastně existovaly, no, začaly vznikat a existovaly první hvězdy, tak mohly existovat supermasivní černé díry, nebo alespoň černé díry střední váhové kategorie, které se následně spojovaly do těch supermasivních černých dír, což mi vysvětlovalo, proč vlastně dneska vidíme jenom primárně ty dvě váhové kategorie černých děr, čili ty malé černé díry, relativně malé o velikosti pár desítek sluncí a ty supermasivní černé díry o velikosti milionů sluncí. Protože vlastně ta střední třída někdy v minulosti existovala, ale už dávno se spojila do supermasivních černých děr a existovala ne díky tomu, možná, ne díky tomu, že měla hodně času od počátku vesmíru, ale protože vznikla přímo na počátku vesmíru. Aspoň taková je tedy teze, kterou ale tahle studie může na pomoc dál prozkoumávat, či třeba naopak vyvracet, protože nyní, když možná vidíme jednu černou díru střední váhové kategorie, tak můžeme snáze, doufáme, nebo vědci doufají, můžeme snáze detekovat ty jiné černé díry střední váhové kategorie a pokud bychom třeba objevili, že ve vesmíru kolem nás a modely naznačují, že třeba jenom v naší galaxii by měly být desítky tisíc tady těch středněváhových černých děr. A pokud by se nám je podařilo detekovat, tak by to mohlo znamenat, že ta teorie, hypotéza s těmi primordiálními černými dírami není tak významná, jak to vypadalo, že by to mohlo být řešení té chybějící střední třídy. Každopádně černé díry jsou v podstatě takové motory vesmíru a vděčíme jim za to, že v podstatě galaxie mají nějaké stabilní základny v jejich okolí. Vděčíme jim tedy v podstatě i za náš vlastní vznik, i když samozřejmě černé díry jsou něco, čím se v každé správné rodině straší děti před spaním, tak je to s nimi jako s ohněm. Jsou to dobří sluhové, ale špatní pánové. Tak jo, díky za vaši pozornost a dávám do popisku videa nějaké další naše videa o černých dírách, protože na to byly nějaké, ne, jsme na to v loňském roce dva velice pěkné hosty, z nich jeden je Norbert Werner, který teďka v Brně na Masaryčce nastoupil, no, teďka někdy v poslední době nastoupil na nějakou významnou pozici a to je člověk, který v podstatě objevil největší kráter ve vesmíru, což je právě ten jet z toho, jak nějaká vzdálená supermasivní černá díra toho hodně skonzumovala a ten kráter je tedy
vlastně to okolí, do kterého vyfoukla ten svůj plyn. No, je to zajímavé a pokud vás zajímá více téhož, tak si to puste. Já zatím jdu někam se taky něco zkonzumovat a zatím čus bus a mám vás rád.